Tmely Isover Vario Double Fit i Isover Vario Extra Fit jsou před zaschnutím rozpustné ve vodě. Můžete z nich tedy sami snadno vytvořit základní nátěr, který je ideální na podklady s otevřenými póry nebo na nepřilnavé povrchy, na kterých by housenka tmelu dostatečně netěsnila. Do čisté připravené sklenice vytlačte tmel, zalijte ho vodou tak, aby byla vodní hladina pokryta tmelem. Směs dobře promíchejte. Míchejte až do hladké konzistence. Pozor na příliš vodový nátěr nebo na vznik hrudek. V případě příliš vodového nátěru stačí přidat více tmelu. V případě hrudkovatění je nutné více promíchat. Připravený základní nátěr naneste na očištěný povrch. Podklad je nosný již po krátkém zaschnutí, kdy je základní nátěr suchý na dotek.